V rytířském sále v Kravařích se sešli všichni čerství pyšní rodičové se svými ratolestmi, aby se společně zúčastnili akce vítání občánků. Dneska jsme přivítali 38 nově narozených dětí, 18 chlapečků a 20 holek, které přišly na svět od loňského září do letošního února. Tuto událost svým vystoupením zpříjemnili děti z mateřské školy, které všem přítomným zaspívali několik písní a zarecitovali tematické básně. Po jejich vystoupení slovo převzal místostarosta města, který všechny přivítal a poté jednotlivě vyzval k podpisu do pamětní knihy. Jsme velice rádi, že naše město se rozrůstá o dalších 38 občánků. Je to naše radost, naše naděje, už se na ně těšíme, až se objeví ve škole a až se s nich v budoucnu z některých stanou naši občané. Na všechny zúčastněné čekali také krásné dárky od města. Město Kravaře jim věnovalo mamince kytičku a pamětní list, peněžní částku a vlastně malé občerstvení tady v přísálí. Celý ceremoniál byl plný lásky, mateřské péče a vzájemné blízkosti. Já bych jim přál, aby v Kravařích našli to svoje místo, aby byli obohacením pro Kravaře a Kravaře, aby jim byli krásným domovem. Z Kravař, Markéta Aníková.